Ještě jedna citace z vašeho webu. Ano? Hadi na radnicích pracují pro koncerny a sluhové koncernů na radnicích a v různých sdruženích, které koncerny ovládají a financují, tak vždy najdou zdůvodnění, jak a proč lidem vodu zdražit. Přesně. To je to, proč jsem říkal, že to vypadá jako, že obchodní společnost, která jaksi pracuje pro svůj zisk, je veskrze logická záležitost. To, co mi pořád ještě nehraje, nebo nevím, proč to tak je, jak je možné, že to takové velké množství zastupitelů a politiků vlastně nezajímá, že tam někde lítá 30 až 40% ceny, dejme tomu z každého kubíku protočené vody, ano, která by mohla být v tom veřejném prostoru investována úplně jinak, protože by mohla být investována, jestli jsem to správně pochopil, třeba do obnovy té infrastruktury. No jasně. Nebo by mohla být v rozpočtech prostě toho města. Ano. Přesně tak. No tak co v tom je? Je někdo zaplacený na tou společností? Vy se ptáte na to tež, na co já se ptám 15 let. Já vím, ale jako, vy na rozdíl ode mě ty otázky kladete už dlouhou dobu a sem tam se vám dostane nějaké odpovědi. Takže já se ptám, jsou ti politici zaplacení těmi koncerny? Když se podívám na to, kolik lidí bylo v těch pozicích, o které jsem mluvil, těch politiků, že seděli na dvou židlích, nejdřív ve vodárně a současně náměstci, a následně se potom dostali velmi rychle po to, co zprivatizovali, do nějaké poslanecké sněmovny nebo se dostali do Evropského parlamentu, tak někdo ty kampaně platil. Já si myslím, že tohle tady odpověď je, když se podíváte, kolik politiků dneska nenominovaných za město sedí v dozorčích radách, v představenstvech těch soukromých koncernových společností, opět najdete odpověď, jakou formou jsou ti lidi placení. Podle mého mínění tohle to je odpověď na to, na co se ptáte. Samozřejmě, ty společnosti, o kterých se bavíme, tak prostě platí volební kampaně anebo platí nějaké platy politikům za to, že sedí v dozorčích radách těch jednotlivých společností. Já si myslím, že to nedělají napřímo, samozřejmě, aby to nebylo vidět. Myslím, že párkrát něco takového v médiích proběhlo, že se objevila nějaká židle nebo číše pro primátora, to bylo v Hradci, za kterým stál koncern, který to následně získal, ale ono to samozřejmě není, oni nejsou hloupí, oni to nedělají napřímo. To znamená, je to záležitost, která probíhá formou, kdy ten člověk najednou prostě dostane od někoho peníze na to, aby tu kampaň zaplatit mohl. A on samozřejmě je potom povinován lobovat pro to, aby se legislativa neupravovala, aby se upravovala tak, že je třeba bezzubá. Jo? Což si myslím, že třeba ukázka posledního způsobu pokusu regulace, změny regulace ve vodárenství je jasná ukázka toho, že následně přes veškerou snahu, a myslím si, že snaha těch vrcholových politiků bylo, to skončilo v podstatě na úrovni 10% toho, co to mělo potenciál na začátku. Mm-hmm. Jo? To znamená, snaha byla, ale někdo to byl schopen jako kdyby zadusit. A trvalo to dlouho. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video. A současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.